Jo, jako to, no. Potřebuje ostatní. Akorát do tebe se tady začal, jsi přišel, sedl jsem ven za stoličku a... To ten, Chlapi hráli. Já jsem přesednul, abych tady to, něco to a on byl hrozně to, že to asi Muzika byla perfektní. dělá důležitýho. Ženy byly krásné. Ano, hlavně body. On si vzal za to zkrátení. Kontroloval. Já jsem si to neuvědomil, to tričko, jo, ty jsi dobře věděl, co jsem já jinak si to neuvědomil. Vy jste perspektivní, jak jsi říkal? To jsem zvědavý. Ty nám představíš svůj manželku a toto, jo? Kolik vás bude? A to je opravdu přátelský. Ty máš hlavně manželky kamarádů a toto, jo? Něco to, jo? Ale to bylo představické. Hezká, viď? Počkej, až bude pěkně se motat na tom. Na grilu. To bude parádička, chleba vlastně teď. To blbě vydělává. Když tak prosím tě, jestli dáváš tu krabici. Jo, vemu. Musíme dát hodíčky. Tak právě dorazil hlavní aktér této akce. Hráďa. Dole sváří opačná Hlavní aktér této akce. Musíme vymyslet nějakou střechu asi. Já jsem vzal i dešník s sebou velký. No, tak pod tím asi kdo nemůže. Vždycky, vole. Jo, zatlučem do země a budeme točit, jo, ale... Hele, klidu všechno, já potřebuji jdu líprovat tábor, aby šel do prčí, co mě domů, jo. Vůbec nic, já jsem každému řekl. Já jsem to všechno obvolal, říkám, nikdo nepláte. Takhle teď si tak pozůstatek ze včerejška ještě. Říkám, vůbec nic se neděje, říkám, přijďte klidně ve 3, protože mi to v 1, ve 2 to tam šoupnem teprve to. Jo. Kejta je? Já mezi tím tamhle, nicméně věrně se bude dělat tak 5-6 hodin. Vzadu v červený přepravce. Nemáš paní kouzlo? Já jsem chtěl, aby si to nepadí. No, máš chodí takhle. Ale no, máme okurky ve speciálním nálevu, byly teda. Byly okurky ve speciálním nálevu. To ukáž našemu Jardovi. Ale já jsem přivez lezeronky, okurky, papriky. Takže jako já, co jsem mohl, jsem taky dovez. Oni dělají ještě asi, já nevím, jestli tam dělají. Okurky, papriky, nějaký salát jsem chtěl. Já jsem koupil ve Znojmě celou tu velkou... Ne, nějaký salát, nějaký zelíčova čínský nebo salát. Ale oni mi dali s sebou, já to vypustím. Tak už jsou ty dva šulíni tady. Dvě bedny. Dělám šule. Především tadyhle ten. Nebudeme se o něm radši vyjadřovat. Honzo, ty chceš bednu, viď? Ale to radši nekomentuj. Čau. Ahoj. No, tak se vezme a zítra přinesu další. Jo? Dobře, tak... Zdar. Co? Zdar. No, já to můžu. Já se to Potom ti to pustím vydařený z toho labele. Radši ne. To je mi jasný. Počkej, podražil to. Ale tak my točíme domů. Jasný, mi tady pomůže. Tady málo světla. Ještě? Počkej za chvilku. Teď? No, můžeš. Počkej vteřinku. Tak to jsou Tak naše povídej. poličky, no. Tak tohle je Radkova výroba. Honzo, pojď se na to takhle zepředu. Od každého nějaká příchuť. Už je docela slušný výběr, ne? To je letáky na Cekoňsku, tam právě jedem. Na ty závody. No. Jo. To nemám dát, já hodím tady do té dešky hodím.
Teďko to vypadá slušně, víš, to je už takhle víc a to. No. A tohle jsou naši noví partneři. Honzik s Vítkem, Vítek ještě přijde. Tak si to zepředu dá na to. Dobrý, já si to obejdu. Jo, tak se na to podívat. To vypadá už slušně, ne? Takhle Když jo. to mají na krámek, tyhle to oči to kupujou. To je pěkný. Maj, tadyhle, takhle strčenej tam. Tak musíme vymyslet kamera, no. Jsme tam vymyslíme potom. To je dobrý parťáku, to je dobrý. Moc se mi to líbí. Ale příště už bude malý stůl, ale. Focení a takový do natáčení nebrat. To je vůbec. Ale Honzo, musíte tam být teda, musíte jít teď být nějak k dispozici, já se postarám o lidi. Jenom teda rozhovor. Pane Kučera, vy jste říkal kafe a paní Kučerová má víno. A to má, to už tady jen to má. Čau. Nazdar. Jde na to, spívaně všechny, kamaráde. Radek! Čau, no tak pojďte dál, ale musíte si nějak usadit. Jasně. Čau. Ale Tak se musíte dál ze toho fůřit. Jo? Jo, vlastně no. Tak Vlastíku, to jsou naše kolečky. Už jsem je viděl, víš, párkrát. Tady máš nový, jo? Co? Čelka. Ale pojďte se posadit, kde chcete. Tak paní Kučerová, hned tady. Co chcete? Ještě za nějaký náokolo. To máte rád. Matonku. Dobře. Na krátku dorazili jsme, nezabloudili jsme. No, tady je to perfektní, to nejdeš, ne? Dobrý, tady je to. Říkám, ono to teprve teď začne najíždět, my rozděláme oheň a začneme to dělat. Kouřový signály začnou. A už to povede. Takže to já se vám hned všem budu věnovat. Jasně. Jenom chvilinku. Sedněte si, kdo chcete, kam chcete. Tady dost má. To bylo takový poprosím po sobě. To značí. Ale to teď vlastně dneska už má tady 12 cm. Což jako podle všeho jsme tam Tak. Taková relaxačka před. No jo. To je pořádný. To je potřeba to dokumentovat. Máš tak za 4 hodiny. No pojď, Homolkově přijeli. Tak Lukášku, co nám povíš? Já vůbec nic. Zatím jako Dáme kořálku. Dáme slivovičku. Nechci. Co? Až večír. Až večír. Havinka by se zlobila. A teď si dáme stánínka. S rodinou. No nazdar! Právě přicházejí.
Mám ztracenýho syna, vole. Tam přiklačej, ale tam už to mrzkej. Vůbec ne prasata. Po týdnu domů, ty vole, po týdnu domů. No vypadáte docela slušně. Nazdar, po tom týdnu. Kde jsou ty prdi všichni? Čus. Nazdar, vole. Čau. Čau. Prďáku. Čau, Staní. Čau. Co mi řekneš? Ahoj. Kuk, tak se na mě podívej, ne? Co mi řekneš? Hele, tady už chytají pstruhy, jo, a ty nic. Kde máš prut? V autě. Máš ho sebou? Jo. No tak se na mě podívej, ne? Kde máš prut? V autě. V autě. Kde jsou všichni panikovičky a Valdavy? Pek spal, ne? Celou cestu. Je to vidět. Co ty lumpe, malej? Děláš jako že nic? Za hodinu počkej. Dobrý den. Dobrý den. Ahoj. Zdravíčko. Vytáhnem teleskopy. Filipku, ahoj. Pitváci. Čau. Jak miminko, dobrý? Čau, mimino. A co to druhý starší? To neuhod, bude to chlapeček. Kecáš, fakt jo. Filipku, ahoj. Jsi machr. Filip. Gratuluji. Jsme ti to říkali. Vy jste si to byli nechat zjistit? Ne. Vy jste si to nechali zjistit. A volá mě, tak to bude holka. A já říkám, klídek. A Staněk si bude A říká, jak to ví. A chytli už něco, nebo nechytli? Jo, teď je pstruhy pořád, tam toho jednoho, vole, tady, vole, tak ten tahá pstru a za tu přetulkou kapika. A tak tady máš rybařinu, nebo nemáš? Takže si půjčíš můj, viď? Budem zpětkovat aspoň. Tady chytíš tam. Hele brácho, my jedeme do Čáslavy. Chceš někde něco, nebo ne? Raďane, co to máš v ruce? Tohle. Tamhle. Jo, pane jo. Takže vy přijedete teda? Jo, jdeme se na otočku. No, jestli tam neusnem, tak přijedeme. Ne, tak je romantika jako jo. Jenom za to uložíme, co jsme nestihli za týden a takový ty věci klasické. Jo! Já mám oponu. To je jako přijedu na 2 hodiny, to asi vytáhnu, jo, a odjíždím, jo. Dáme, za hodinku jsme zpátky, jo. Jsou zlevá, vole. No jestli metru. A máme pivo. Se s klukama znáš, ten má to. Jak s krásně. No, tady nemá to jestli se znáš. Určitě, určitě. Když by se vypilo na stíku, tak já stejně v týdnu pojedu přes vás, já ti zavolám a to bylo osobně přes třeba 4 látek. Jo, abyste měli pro sebe. A vezmu ti vyložit tu fálavičku. Ale hlavně to se vejde. Druhý den ti podívám kyselou žalku, krásně se to snáší. Tvojí manželce 20 dneska. Ano. To znělo dobře, ale ne moc jako upřímně. Co, to není upřímný. Jednou začal pít černou už po 15. babce. Víš co, to sedíš jenom pro tebe, to musí v podstatě nuda. Ale když už se rozhodneš, v 5 ráno vstane, tak někdy do nás si prostě můžu svět, ještě v 5 ráno vstávat, ale nebo to, že můžeš do nás si jde na pohodu, na to ale jo. Jak už se spíš ráno,
Tak Martine, kdy na to půjdete? Prosím, na to půjdete. Už vám to tam Lukáš připravuje. Ale filmová to. A vy zůstáváte. Nech toho jsem nervózní, když netočej. Děkuji. Tobě taky děkuji. To je dobře, kvůli tomu se to dělalo. To je celá no, tak zatím se dělají jenom tyhle streamy. No, to bude postupně teďko víc a víc. Ale protože tak je to vlastně postavený pro oči. Jasně. Vypadá to teda, fakt je to teda moc hezky zabalený. No, všude. Tady je pán z krámu, tak taky říká, že se mu to dobře. No, docela slušně prodává. Kdo to vymyslel, prostě ten design tak. Jak to je hezky? Já to moc hezky, jo. Ale ryby... Tam se skáče si ryby. Skopovina, nebo? To je prostě něco jako silnější manilka. Nechce si můžeme vyčukat, ne? Jo. Není to jakože, ale... Tohle zrovna moc nebýt, ale vlastně To je skopek. Takové... Ale který vám... Já jsem si říkal, že přijede tak zhruba polovička. A něco. To ještě teďko přijede Standa vlastně se svojí s těma dětma, ne? Na otočku. Přes 30 už. Tady jsou letáky. Já vím, no. Ale oni se berou lidi jako něma pozvaný, jako lidi... No dobře, tak který naštětne. 30. Přes 30 to tak jako jestli 10 nedorazí. To si vem ten celý na ten dálce. To se jí v celku. No to jo. To je sranda tohle. To hodí všechno, ale neboj se, seš tam? Natoč to. Seš tam? Natoč to. Všechno máme. To je hodnej. Já ti to i zvětším. Tak čo? Dobrý tohle, ale. To bude k té kejtě, no. Je dobrý, víš? Si dáme v druhém kole. Za hoďku. Jak to, že ty nejíš? Já nemám čas, já točím. Ne, Ty máš čas a nemáš hlad? Nebo jenom Ne. nemáš čas? Já ochutnám, nebo. No to až v druhém by kole. si dal. to Až máš v jenom druhém kole. už zbyla jenom kostička. Já si počkám na druhý kolo. Že jo, to já zvládnu obě kola. Hodíme.
Tak ještě jednou ahoj, Kristýnko. Ahoj, ahoj. Takže 10 ty si měla, A jak žiješ? Jak žiješ, dobrý? Dobře, dobře. Chodíš si za ryby? Nechodím. Jak to, že ne? No, protože teď nemám čas, protože s Péťou předěláváme ten barák. No. Ale už bys napisal, co bych jela někdy. A Fidříka jsi ještě nezkoušela? Ještě jsem neměla kdy. No, Ježišmarja, tak to je teda nedbalost, ale to je teda hrubá nedbalost. A pozdravuj maminku. Jo, vyřídím. Ráda bych ji bývala viděla. No. Příště jí vem sebou. Určitě. Roušku, nepřejídej se, budeš tlustej. Co? On je těhotný za mě. No, já bych to tam nachytil? Jo. Máš tady kousek. Peánek tady mám. Co už jsem do toho lůžku, kurva. Můžeš natáhnout. No, ty zase zakrmit, ty vole, teď na mě všichni budete koukat, jako já to projedu, ty vole, a budu za blbce, ty vole. No vole, každý mu tady dá červený, vole, a ty si máme štídr, víš? Jo, chytráku, vole. Málo, to umí každý, vole. Nemáš ještě nůž nebo něco? Co? Potřebuji kousek olůvka odkrojit. Nůž mám, ale mám ho v autě. To u sebe nemám. Má těžký olůvko, víš? Jo. A. Víš to, Radku? Dej tam ten pytlik na to. No, dobrý, dobrý, dobrý. No. Dobrý. Totka je záludná potvora. Říkáš to na rovinu. To je záludná potvora, s ní nepít. A ukaž, dáme víc kilovku. Nedá se s tebou pít. Je to velká pomůže. A bude víš takové na altáku, když si bude. Filipku. Ahoj. Čau. Nemám policajta, tak máš něco. Tak Martine, co to bude? Já nevím, jako... Martino, už mi policajta. Podpůl. Vy chceš ještě kapacita, tady ovládá. Jenom ty ryby, co budete malej kluci. No. Co? Koho? Já už ji mám jednou zabranou. Tak mi napadlo do auta. Jednu nebo dvě jste měli. Jednu. Díky, parťáku. Já ti dám parťáku. Tak přizepneš ty jinou, kulko. Tohle mi tam zůstane. No, tohle tam nemůžu dát. Vy máte Facebook? Tady. Taky ne? Já jsem úplně... No já taky právě jsem rádi. Já tak jako pracovně, ale jinak jako mi to nic neříká, no. Ale Facebook už to pojede. Tak vidíš, já nejsem taky to.
Jinak pro všechny to je můj kamarád, jeden do Lidla. Jo? Nazdar Jaroušku. Já vás tak postupně vás seznámím. Je to pryč? Zavolejte Martina, ať přijde se záchrankou. Kino. No, už se učí nahazovat, víš. Thompson, dělej. Já jsem říkal, že jí tam dá zpětku a ona že nahodí. Tomáši, dej to do ruky. Počkej, to už dám. Tomáši, tady. Ale průd, Ráďo, na vašich tam Já Lukáš, rybařinu dělá Lukáš. Ty jsi rybař, já dělám muziku. Já nedělám Luky, Luky, pojď sem. Já ne. Co nám, Žiju, kousek si šloupí, ty jsi ještě nevěděl, jak nahazuje. Běž fakt kousek dál. Je to tady nebezpečný. Z tohohle místa. Já tu stranu. Hezky! Ale tady potřebuje ani ten druhý. No, tak to je ryba. To je ryba. To je dobrý, no, to dál. Tak dál. To ti zahodí, to už pryč. Zahodíte publiku zde. Furt naví, ale. Furt naví, ale. Dál to nejde, ale. Kousek. Se jí líbí to Dělička jenom zvrtek. To je sranda. To je jenom. To je vlastníka Hogendijk. Karásku! Ty, to by byly věci, vej. Gary, hele, vlastník. Proč si jenom video? Tohle to je taky nemá. Ale já to zvládnu potom. Já jdu radši kousek níž, jo, protože to je fakt hodně nebezpečný. Abys to vzal úplně... V detailu, jo, ale já jsem rád, že mám obě dvě očky, jo. Já bych se dělal hrožďovat. A dál. To nepotřebuje. Hezky! Kde to je? Bude se koupat dobrovolně. Ono to vyjde. No, vyjde. Chytá rybu, to jedí. Krásná, třebání krásná, a proto ke svýmá je to třebání, kam to jezdí letí. Krásná, třebání krásná, pomání v třebání si prostě letí. Víča solo, Tam je to, nevěrou. to nám nevadí. Máňo, jaký večerový mám, toliko malých výzval, ní vůbec nevnímal. Krásná, třebání krásná, a proto ke
svýma je třeba je často jezdit lidí. Hlásná, třeba je krásná, umání převání si prostě lebejí. A píska. Kája solo. Kája solo! No to je uchyl! No to je pravze! Ale to je hovado! To je mrzák! Lásná, celá je krásná a proto ke svýma je docela je často jezdit lidí. Lásná, celá je krásná, umání převání si prostě lebejí. Bys viděla, kde to je třeba, ne? Já tam budu spát. Já tam budu spát. To budeš tam spát ty s dětma, ne? Budu spát třeba na zemi nebo v autě, ne? No ne, s náma tam budu spát. Poje, nebudu tam spát. Budu tam spát ženský. Takže to takhle říct. Já nevím, že v autě nebo jedem do Já prostě hlavně pusím, ať se tam nespějí vypálit, a jak se tam nespějí, já s tím kdykoliv. Tam ještě nechce jít. No, tak abys pak byl schopnej, tak byl říct, kde bydlíš, jo. No, ale aby byl schopnej ti to pak říct. No tohle mi jde, Martino, aby jsme viděli, kde to je, rozumíš? Je to úplně jedno, jestli tam půjde nebo nepůjde, chápeš to? Jestli tam půjdeš v 1 nebo ve 3 ráno, mi to ukrade, kam se spíkáš, Mondiáku? Já ho musím hlídat, aby mě tak ne. Prosím tě, vole, nerv, čeho, ty vole. Takže tam budou spát babi, tak ať tam spějí babi, ne? Vy chlapi se tam vypínají kdekoliv, ne? Tady vám spát tady třeba na zemi, to je úplně ukradený, Bývalý kamaráde v tom modrým, Bonzák na 5. Bonzák na 5, tam dá. Mohl by se tam přestat hrát. Americký hošán. Ráďo, pořád čekám ty nic, hele, stavně, jak je pěkně nastavený, vole. No, to je na druhé straně, Ráďo. No právě. Ráďo, tak otočka se tu. Otočí zhru noha. Lízátko, takhle má pěkný lízátko. Vím to tečci, mladí. Jenom teta je tady normální. A teta druhá taky teda, jsem chtěl říct. Ty jsi taky vůl. Turbo vůl. Co si dáš, láska? Je to moje žilečko. Pink Boy American. A co si dáš, 10? Honzo. Ty vole, ty jsi byl dneska akční. Honzo. Já jsem ty 2 ryby, slovy 2 ryby. Myslíš ty čudly? Všechny 3 kváky. Vypaní
Pokus o sex. Stando, 11. 11,5. Savanilková určitě by byla dobrá. Teď by ti to chybělo, by byla dobrá. Tomáši! Nejda. A natočil dneska někdo stejdu. No, Staník si vybral už svý bonusy. Tomu nevěříš, viď? A zítra už jedeš jako tester, ne? No, ty to už... Tester foukaček. Tester foukaček, vole. Já jsem si tak říkal, že bych chtěl krásový testera, víš? No, Lukášovi. No, Lukášovi. Protože když tuhle psal, jak on někde jel zvenku a chytal na těch kanálech, víš? No. Říká, no, zbylo mě asi 80 kg bojlí, víš? Tak jsem to tam prdl, zbytek, jenom. Tak jsem to tam. Ježiš, ten pán kuliček, ty vole. Ale kolik to... Se běž, Jardo, Švára. Běž za Jardou, s Jardou mám domluvený, oni, ta jejich firma prej jej, baterie. Na trénink. Bateria. Asi v řití, nedoběží. Můžeš. Vrcám to, není tu Honza. Dělej, nebo mi to zdechne. Ne, není tu Honza. Zdechnu já, ty vole. Vypni to. Počkejte na Honzu. To je štěstí, vole. Honza bude vedle mě. Dokud nebudu mít Honzu vole. Jak na vás koukám, jak je všichni budete potřebovat. Honzi, koukám mě, neboj se potřebovat. Já nebudu mluvit. Honziku, běž tam, ať tě mám záběru. Co, chceš je udělat dítě nebo co? Tak já se ohnu teda, no. Tak já pojď taky. Jestli jde i on, tak já jdu taky Tak pojďte sem všichni. Já si na to zapálím. A já půjdu na druhou stranu. Už jde. Já jdu v parťáku. Tak co já mám říct? Nezačali. Vrátme se na to znovu. Ticho. Vašku. Vole, vy tam každou sedmý, vole. Prosím, odkryj. Já píšu projev, vole. Jede. Já nevím, co mám říct. Dvakrát zelená. to co předtím. Tak já nevím, co mám říct. Víš co, má já... Děkujeme, každopádně. Ale takhle, dobře, řeknu to teda tak. Chtěl bych strašně moc poděkovat kamarádům, kteří za mnou přijeli, ať je to Pája nebo tady Vašek, ať jsou to veškerý opravdu kamarádi, který jsem pozval. Chtěl bych vám všem opravdu, ale poděkovat za to, co jste pro mě udělali, že jste mě pomohli na začátek a vlastně díky vám, nemohu tady Petru, protože tady toho patří strašně moc, to bych si neodpustil, kdybych to bez ní neřekl. Ať je to Káťa, ať tady mám Tomáše, Standa, bez Standy bych vůbec nikdy nezačal. Protože do dneška nejsem já, ale Standa je vlastně do dneška šéf, ale díky tomu, že mám v něm kamaráda, tak do dneška dokážu podnikat tak, jak bych měl, ať je to Mirek, ať je to tady Radek, Lukáš, bez kterého bez Lukáše a tady bez našeho Jardy. Já bych dneska nikdy nedokázal vyrobit to, co vlastně vyrobím, jo. A chtěl bych prostě vám tady říct, že mě byl strašně nápomocný tady parťák Tomáš, kterýho jsme do toho všeho přivzali a už to jde se mnou, prostě víte co. Ty skončil film. Já nemůžu dneska říct to, že ten. Já bych vás tady vlastně k tomu všemu potřeboval mít všechny, jo. Mě mrzí,
že tady nemám Petru, ale i to navzájem, nejenom, že tohleto, ale vlastně všechno tohleto já bych chtěl říct, že je to, opravdu se nám to chytlo, chtěl bych v tomhle tom pokračovat dál, ale už vlastně s mýma kamarádama, s Honzou a tady s Vítkem, protože tak to musí být. Takže všichni si napište výpovědi a už to do hajzlu. A takže já vám opravdu sám za sebe, všem tady, co vás tady mám, všechny Vítku. Vy dva jste mě podrželi, když mě bylo neuvěř. Čau, čau. Vám jsem takže vám opravdu všem za to, kamarádi. Čau Tome, čau. A já ti taky děkuju za pozvání na tuhle akci. Až skončím u Jardy Těšínskýho, tak budu testovat to. Nikdy ti to nezapomenu. Ale Ráďo, a v Itálii na pádu, člověče, je to chutná. Na zdraví, čau. Čau. Pánové, kde máte? Já jsem jedinej, komu nikdo nenalil tady, viď? Jsou Těšínský, no jo, tak ty vole. Budeme se najít Těšínským, ty vole, ty vole. Ty vole, Pelzimov, ty vole. Já jsem tady jedinej, který komu nikdo nenalil. Co povídáš? Vítku, čau. Je to pravda? Stejno, ty máš něco? To jsi dolával. Oni tě nedali. Ale dali, já jsem to je dolával. Tak mám pocit, že jsem si s tebou jo, dobrý. Vole, nebo pocit, vole. Dáme ještě jednou. Fuj. Mirka. Míra! Míra! Měla kýta, máte to pod kontrolou? Mážete to? Kde mám Petru? Počím z Lučice. Hlavičku obrodu, kousek od hlavičku obrodu Lučice, má tam svůj dvouhektarový rybník, zežil. Tam nás Standa nikdy nepoznal. No on mi to říkal, jako já nevím. Všichni jsou tam z jedné Počím ten dvouhektarový rybník nás Standa nikdy nepozval. Jako to musím říct, prostě. Ukaž na něj, ukaž na něj. To prostě Standa nás tam nikdy nevzal na ten dvouhektarový rybník. To tady musí kapitulovat. On Standa není špatný kluk, ale prostě víš jak, no. No. Je trošičku jiný. Ukažme si na něj. Já taky na něj ukazuju, je trošku línej. Standa. No o tobě se mluví. To nás nevnímá. Stando. Jaký nazvatníky dceru. Když by taky chci linou, ale jako když mám 70 let dekorů. Ještě to držíš dobře. Ještě to držím dobře, no. Máme mraky, dělám, když vyjdeš na chlouku. Udělal maringotku, lebo ty vole, který věkom malý, ne na týnce, vole, nahoře, vole, představujeme maringotku, vole, to mají jednou. Mám 15, vole, budu to maringotku. Ahoj, mějte se. Nashledanou. Ale když jsem mě plusem, že mi už není 20 ani 17. A počkej, jak on to říká? Tam jsem prostě starší chlap. Ne, vaši, jak ty to tyhle věci říkáš? bere z rezervu. Ne, počkej, ty jsi to dneska frázoval, jak jsi to říkáš? Co neumíš, A děláš, co děláš, kdybys na tom ruku držel, tak to neumíš dělat. Jsem ti právě tak, to prostě je. No a ty to netoč, protože to je realita. To je realita, já to vím. Ty nejlepší kousky, které jsou
Já myslela, že mi chceš vidět, ukázat východ slunce a takový motýly, jak se vystrají. Pár známek taky. Všechno v jedno. Pár známek taky mají. Ale nějaký to paroží jsem koukala tady taky. Jo. Tak to prostě. To točíš ty vole, máš točit nás ty vole, ne tady parohy. Právě ty vole, on točil mě a potom ty parohy, vole. On točil mě a pak ty parohy, vole. Proč netočíš ty noční mola, vole? Proč nenatočíš tmu, vole? Chceš vidět můj blbčák svém brýle, vole? Západ slunce. Ale jak odchází pryč. Ale já nemyslel jsem to bez zlýho. Ale říká se, že chlap, který nemá parochy, má doma ošklivou ženskou. Dám si jedno pivečko. Tak to je teda, nevím, jak si to má přebrat. Ale každý podle svých. Hejhle, cvrčka jsem si zblejsknul, jak chrápe. Tam to běž ven. Tam je tma. To my jedeme. Sakry. Můj tam leží, no tak Peťo! Ty Pečku, Ráďo, ale tohle to nevokecáš teda. Co? Tohle teda nevokecáš. Luky, co? Dobrý. Co? Už ti našel G-bot. No. Co? jsi našel partnera. Byl pozvaný na večírek. Tady jsem. Kdo se mnou nechce pít? Tady jsem ti povídám. No. No. Teď se tady rozlíkněte. Trvalky. My tomu říkáme trvalky. Já ti dám trvalky. Já jsem byl pozvaný na večírek celé dny. No a takhle to dopadlo, že jo. Ale jediný, co se mi tady líbí, je, že ten vrchní není divnej, protože on A prostě... točí kozla, ale není divnej, víš? No jasný. No, a točí kozla. Mimo jiné. Přijeli jsme v sobotu a rozhodli jsme. Pojď, jdeme na kořálku. Šup. Pojď, ti povedám. Pojď, stávej a jdeme. Pojď, nebo ti to navlíknu na hlavu. Tak ještě snad tady budu pít nakonec sám. Já jsem nedospalý. Ale to já jsem taky. Z toho si nic nedělej, pojď, šup. Já trošku fakt nevrát. A super mi to je to celé.
Ale, tak dobrou noc. No. A takhle to tady Dá máme. se s tímhle materiálem něco dělat? Ne. Si nasadíš tu svoji starou známou. Budeš mít v sobě pro mě ještě před sebou schováš. Schováváš. Před sebou mám najednou cizí neznámou tvář. Krutou až usmíváš. Osnatej drát a zertů kapetě. Pořád nevěřím. Ukrýváš. Najednou cizí neznámou tvář. Proč to děláš? A studenou usmíváš. Osnatej drát a zertů kapetě. Pořád nevěřím, že tohle sobě ukrýváš. No a prosím, to je 5 hodin ráno. A nikdo už tady není. Jenom ten hospodský je prostě v pohodě. A to stačí kozla. Já prostě jsem tady já a to stačí. A to stačí kozla. A to je večírek celebrit, prosím. Hospodský a zpěvák, jo? To ne, ale hospodský a točí kozla a vůbec není divný. Jo. Ale já točím koze. No ale kozlíka taky, ne? Už dlouho ne. No, už dlouho ne, ale jo. Ale tohle to je záležitost, při který jsem vyrůstal. Jako. Proč holky pláčou? Měly být 2 teď už. Je jo? No teď už měly být 2, to jsou ty poslední. Jsi až taky? Co omlouvám. Teď jsem říkala, tam to byla 1, pak už bylo... Pak už bylo 2 jako čím. To je... Já ti dám... to? Komu? Já ti dám poslední. Kapka. Přelila se ti to přeskočil. Ty to ne... Víš, stačí ti jenom pouhá věta. Nejenom mi. Ne. Ano. Jsi holka, která vodí vesnicí, ona mi to kazí. Co mi to kazí? Prostě já nevím, proč to dělat. A já pánovi děkuji. My tady posloucháme 15, 20. Flašku do ruky ještě. Já a zase já a má flaška zelený. Hospodský to vzdal. Ráďa mě pozval na večírek celebrit. 4 hodiny ráno. Prej bude zamračeno ve 4 ráno. No to nevadí nic. Si rozsvítíme zelenou. My si rozsvítíme a vydržíme. Pecka. My kluci z Moravy, nám samota nevadí, že jo. My si tady poradíme, no až se vyspijou, no tak se přidejou. To je vůle. No tak co ty na tohle mám říct?
Ne, ale jako fakt tohleto. Rádio, stávej, kurva, ne. Nejde spinka. 4 hodiny, zprávy hlásí a ty porád spíš, ne? No. Tak záběr na kamarádku. No ne, počkej, to je moje, vole, to mi nenatáčí, vole, protože, vole... To tě nikdo nebere. No, on už není nikdo. Mám kafe studené. Počkej, ještě to tam není, teď už. Chceš vidět, vole? Chceš vidět moje péro, proč na to nemáš, ty vole? Luky, zítra se to bude pouštět, vole, dáme přes televizi, jo? A v prázdném loži. Nalej mu zelenou. Ale... Vypadá špatně, ty vole. To je první účastník tohohle zájezdu, kterýho jsem vzbudil. Dáš si zelenou se mnou? No, jo. Rád slyším. Tak prvního člověka, kterýho si vzbudil, že s tebou jde chlastat. Věnování. To je moje věnování pro tebe. Já jsem Selčanský Pepík, já jsem držák. No, ty jsi a ne jako tamhle ty polívky. 10. tamhle chrápeš. A byl z první, kterýho jsem vzbudil. Všechno ostatní je tady mrtvý, vole. Jo? Já jsem držák. Koho potěší? Já nevím, no, prostě nemám boty, no, tak se neposedu, vole. No, neměl jsem je hlavě, nebudu je mít. To je první člověk, kterýho jsem od 10. vzbudil, jako. No, to nevadí. Aspoň někdo se mnou bude dneska pít. Koho? Milování. Ty vole. Já jsem ty hodinky vůbec nemusel natáčet, protože já tady mám moje časomíru. Kolik to je točené. Čau. Tak. A já si jdu teď podívat, kde mám ten spacák. Či běž najít mámu. Kam spacák, tady máme zelenou. Kam zvyhnala mámu? Já se jenom podívám, kde je. Ne, já ti seru na spacák, tady máme zelenou. Ale vole, hospodský šel spát, nechal nám tady zelenou, úplně celou zelenou. A to jí tady mám vypít sám. Já jenom, aby nenavolnul. A podívám se, jestli mám boty někde. Ne, aby si šel zase hledat tu moji babu, jako na tom Pávově, vole. To už bych ti musel tu držku fakt rozbít.